Allô. Tout ça bien là. Proč padáš? Ještě. Teraz. Tak. Jsem nahoře. No a co? Hlavně spadni. A jako, proč by měl padat? Protože... A najednou... Nesazuj mě. Proč? Jsi nahoře. Co? Nějakou flešku. Co? Mně je to jedno. Zkusme ji spustit. Teda aspoň já. Tady jsou tam do vás. Tady věci. Polka. Co má být? Když se to ještě nevyhrál. No a co se to vyhrál? Proč tam jsou reklamy v tom disku? No a já si myslím, že jsou bude reklamy. Ještě si telefon skočit. Ještě pustit. Jo, Maria I, Maria U, Maria A. Maria O. Vidíte, co se stane. Toto.